Barokní perla Plzeňského kraje, Mariánská Týnice, se po několika stoletích brzo dočká kompletní, původně zamýšlené podoby. Právě v těchto dnech se dostavuje druhý ambit. Mariánská Týnice prochází dlouhodobou obnovou po roce 1990 a poté, co byla znovu obnovena kupole, výzdoba kostela a západní ambit, tak se řešilo, jak uzavřít stávající areál, kde sídlí muzeum a galerie severního Plzeňska. Jako nejefektivnější a nejlogičtější z hlediska vývoje a samozřejmě připsání architektu Santinimu bylo právě uzavření areálu tím ambitem, který byl v projektu už v době vrcholného baroka. Podle známého plzeňského architekta Jana Soukupa, který dostal dostavbu na starosti, se v podstatě nejedná o nový projekt a stavbu, ale o rekonstrukci. Netradičně se nerekonstruuje chátrající budova, ale původní myšlenka. Já chci říct k tomu, že to není jenom velkolepý projekt, to je projekt století. To je vlastně věc, která se ještě nikdy nezrealizovala, protože to není jen tak nějaká jako rekonstrukce památkově chráněného objektu. To je kompletní dostavba, protože když byl od Santiniho naprojektován celý ten klášter, tak když se dokončil západní ambit, tak vlastně Josef II. Zrušil kláštery a už se to nikdy nedokončilo. Na dostavbě ambitu pracují místní stavaři, kteří často museli zavzpomínat na dovednosti svých dědů a starých mistrů, aby i s moderní technikou zvládli navázat na práci svých předchůdců. Místní řemeslníci mají tu možnost se podílet na obnově tak významné památky, kterou je právě Mariánská Týnice. Z toho středu řemeslníků se vygenerovali ti, kteří opravdu ví, umí klenout českou placku a poradí si s touto náročností, která odpovídá vlastně pozdně vrcholně barok. Rostoucí stavbu je velmi zajímavé pozorovat a sledovat její vývoj. Na některých místech jde totiž doslova o prolnutí práce zedníků, kteří tady pracovali před stovkami let, a těch současných. Návštěvníci nakonec uvidí jen vrchní vrstvy, tedy štukování, omítky a fresky. I ty by měly navázat na výzdobu ambitu protilehlého. Výmalbu dostal na starost akademický malíř Jan Spiváček. Je to takový trošku neobvyklý zážitek, že vlastně vstupujete na půdu historie, z které normálně lidi vychází, ale teď já se vlastně zapojuji přímo do toho proudu, který vlastně už těch 300 let běží. A na to se člověk musí umět trošku naladit, znát trošku ty autory, a mít tam i tu pokoru vůči těm autorům. Pro umělce není vůbec jednoduché rozměrné obrazy přenést na klenby, stěny a stropy. Pracuje na lešení a i když může využívat třeba digitální projekce předlohy, jeho práce je hodně podobná tomu, jak tady malovali předchůdci před 300 let. Já maluji celkem rychle, ale ona je další ta příprava. Vlastně promyslet si koncepci, promyslet, udělat ty skici, návrhy, najít si podklady, nastudovat vlastně i historicky, co tam má být vymalováno a tak. Takže taková malbička, která má tady nějakých 56 metrů, tak za 2 měsíce bych to měl stihnout. Dostavba ambitu je obří akcí, na kterou dohlíží památkáři, znalci a umělci nejen z našeho regionu. A samozřejmě není to vůbec levná záležitost. S podporou Plzeňského kraje a samozřejmě projektu IROP se toto podařilo a už od roku 2017 se toto připravovalo a v příštím roce by se tento nový ambit měl otevřít veřejnosti. On je to projekt, který je kofinancovan z IROPu, to znamená z evropských peněz. Celý to je, já budu zaokruhovat, 60 milionů a protože tam bylo spoustu neuznatelných nákladů, tak nějakých 30-35 milionů jde za Plzeňským krajem. Mariánskou Týnici můžeme navštívit kdykoliv. Teď v létě, dokonce i v pondělí, kdy jindy bývá zavřeno. Kompletně dostavěný ambit veřejnost uvidí v příštím roce.